První, kdo vystoupí na tiskové konferenci, je primářka Štěpánka Čapková. Další, koho bych vám ráda představila, je profesorka Jana Hercogová. Dále je to profesor František Novotný, paní Slunečková, což je maminka 9leté Nikolky, která se léčí slupenkou. A dále je to náš vzácný host, doktor Michael Tyrant. A vedle Michaela Tyranta, jednatelka společnosti Frankl Pharma, Jutka Kovač. Dětská psoriáza je trošičku v pozadí oproti jiným kožním chorobám, kterých přibývá, ale naši pozornost si velice zaslouží. To, co je třeba pacientům říct na tom prvním stupni vyšetření, jaké jsou podmínky úspěšné léčby, tak zaprvé se o to musí postarat lékař. To znamená, musí vhodně vybrat pacienty, protože pro všechny pacienty to zdaleka není. Pak je třeba vyšetřit a vypozorovat všechny provokační faktory. To znamená, spolupráce především s ORL oddělením nebo se spádovým pediatrem je samozřejmostí. A pacienti, respektive rodiče, musí naprosto absolutně přesně dodržet postup léčby, který dostanou písemně. Nesmí vynechat žádnou fázi onemocnění, jinak se ta léčba protáhne a není zdaleka tak úspěšná. A samozřejmostí je, že pacient a rodina si musí na ošetření vyhradit každý den dostatek času. To znamená, večer je to tak 20 až 30 minut a 10 minut ráno, než je to dítě do školy. Takže já, než jsem vydávala ten vzácný lék, tak jsem se ptala, budete to opravdu ošetřovat každý den? Musíte mi slíbit, že opravdu těch 20 minut večer a 10 minut ráno, jinak vám to nedám a dám to jinému dítěti. Je to lék nesmírně nákladný a je to opravdu veliká vzácnost. Tohle je jedna z těch úspěšných pacientek, mě namalovala tenhle krásný obrázek, kde mě naštěstí omladila o 30 let, ale je to obrázek mé ordinace, tak jsem jí za to velice vděčná. Děkuji za pozornost. My jsme se sešli v těchto prostorech, tuším, je to necelý rok, kdy jsme prezentovali výsledky studie o dospělých, takže já bych si dovolila jenom rychle. Celkem bylo léčeno 203 pacientů a tady bych si dovolila ukázat rychle výsledky hodnocení pacientem v těch stejných kategoriích, jako jsme viděli a dál, kde je vidět jednak hodnocení tedy lékaře, v tomto případě 82, předtím 81%, prosím dále. A tady uvidíme to samé na grafu, kde si myslím, že je to lépe vyjádřeno. To znamená určitě ta spokojenost pacientů dospělých s léčbou velmi byla a hodnocení lékařem zase. Samozřejmě, že každé léčení má svoje vedlejší účinky, ale tady bych řekla, že to je asi přednost určitě této léčby, protože jsou velmi minimální. Teď bych si dovolila ukázat tedy výsledky dětské. Toto je jedna holčička, toto je druhá holčička, kde vidíme postižení kštice. Dobře je tam vidět postižení kůže v té oblasti za ušima. Stejná pacientka a stejná pacientka. Toto je další pacientka. Nakonec budu mít překvapení, o kterém jsem nevěděla. Prosím dál, protože ji tady máme. Já jsem nevěděla, že přijde. Takže tady se můžeme podívat, jak vypadala, když se začínala léčit. A potom samozřejmě určitě s maminkou vám řeknou, jak ta léčba probíhala. Takže kdybychom to měli shrnout všechno dohromady a dát dohromady dospělé a děti, tak můžeme říci, že z těch 238 pacientů, které jsme hodnotili vždy po 8 týdnech léčby, čili relativně krátkou dobu pro lupénku, je to opravdu krátká doba, můžeme říci, že v té kategorii dohromady velmi spokojen bylo 82% pacientů. Prosím dál. Při hodnocení lékařem bylo to procento prakticky podobné 81,2, to není žádný rozdíl samozřejmě. Když tedy se budeme držet té kategorie zhojen, zlepšen o 75% nebo zlepšen o 50%, protože až si nakonec ukážeme jedno hodnocení z jiných léků, uvidíme, že právě to procento zlepšení je to, jak se to dnes vlastně, řekněme, vyhodnocuje i u celkových léků. Tady vidíme takový dohromady graf, kde můžete porovnat vlastně ty skupiny. Děkuji za vaše pozornost. Being a practitioner and a medical researcher, I have done my very best to undertake as much of the investigatory work as possible to prove the efficacy of Dr. Michael's product family.
I am thankful that many attestation studies of effectiveness have been undertaken in the Czech and Slovak Republics with my partners Franco Farma, whose help has been invaluable. In addition to a number of open and randomized double-blind clinical trials in Austria, in Russia, in Hungary, under the supervision of prominent and highly respected dermatologists. All the preliminary results show that the product family is effective for the treatment of mild to severe forms of chronic plaque psoriasis. The Dr. Michael's product family has been used for over 25 years now, with a reported 2% of patients experiencing mild pruritus and folliculitis upon commencement of therapy. These are considered to be minimal side effects and in most cases disappear after the first week of treatment. During the past 25 odd years, the products have been used by many practitioners, including leading dermatologists in Europe, for many treatments and have been treated and have been used very, very successfully. I would like to also mention that the emphasis on the products have always been on psoriasis. Most of the trials that we've done in Europe have been to investigate the efficacy of the treatment for the treatment of psoriasis. But I would like to also share with you that I use these products to treat many other conditions. I am so happy that the Czech patients are getting very good results as presented by Professor Hercegová and Čapková before with our medications. I sincerely hope that they continue to get the wonderful results that my patients in Australia get. With so many alternative products on the market, I am very, very thankful that many Czech patients have chosen to try my products. I would also like now to thank my Czech partners, Franco Farma, especially Jutka Kovac, who has put a lot of time over the past 5 years to bring Dr. Michael's product to the Czech Republic. I praise them for their great work that they've done and wish them all the success in the future. I also like to thank very much Professor Novotný, Professor Hercegová. Although you were very skeptical before, thank you for at least deciding to give the medications a try. I would like to thank you today for coming to this conference, and I appreciate all your help, and I wish you a great day. Thank you. Jaké to vůbec bylo to zjištění, že dcera má lupénku a jak se s tím žije? Když teda nic nepomáhalo, tak pak jsme se dostali do Prahy na Bulovku k paní doktorce, paní profesorce Hercegové, a tam nám teda pomohli už. Byla tam ta mastička, jídlo na mytí, mastička a ten krém. Takže tam, jak říká tady paní profesorka, je to náročný, teda ráno těch 20-30 minut, nebo ráno 10 minut, večer 20-30 minut, umýt to dítě, namazat, znovu namazat, bylo to náročné. Uh-huh. Ale výsledky se dostavily. Výsledky se dostavily. Takže za to stálo. Určitě. Zlatica Beňová, Nový čas zdravě. Tak jsem se chcela opýtat, či se tyto přípravky kombinují ještě s nějakými jinými liekmi. A druhá otázka znie, že keď sa akože zlepší ten stav toho pacienta, ako potom pokračuje nejaká udržiavacia liečba, alebo ako to vlastne pokračuje potom? Léky samozřejmě se kombinovat mohou, ale obvykle to není potřeba, jestliže samozřejmě máte určitě na mysli tyto preparáty. To znamená, obvykle je používáme samotné, samozřejmě ty příslušné tři preparáty v kombinaci. Ale to neznamená, že je nemůžeme používat s nějakými eventuálně celkovými léky, ale já v tom nevidím moc smysl. Čili většinou to probíhá tak, že léčíme zevními léky, dejme tomu ze začátku nějakými jinými, nebo začínáme rovnou tímto. Potom přejdeme, záleží na tom, jak ten pacient samozřejmě odpoví. Většinou v tom mezidobí se používají jenom promazávací prostředky a koupele.
A naopak, když ten efekt není dostatečný, tak se naopak přejde na jiné metody, to znamená jak třeba na tu světloléčbu nebo na celkové léky. Ale to je u každého pacienta jiné. Já bych vám poděkovala za pozornost. Poděkovala bych vám za to, že jste na tiskovou konferenci dorazili a doufám, že se v příštím roce uvidíme. Mějte se hezky a děkuji.